Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tričko so skarabeom. Ach, čo to je? Osvetný symbol, jasné, chrobáčik. Ramzes, vítajte. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Voláte sa? Takže volám sa František Centko. Pochádzam z Hendrichoviec, čo je malá dedinka pri Prešove. Mhm. A chcel by som spievať, budem spievať teda. Čo robíte v civilnom živote? Služby, elektrotechnický priemysel, ak to stačí. Mhm. Stačí. Stačí. Ako dlho spievate? Prosím. Ako dlho spievate? Odkedy som sa narodil. Celé ja. Budeme mať niečo spoločné asi. Spívate dobře? Ja sa vždycky ptám, zajímá mňa to, čo si lidi myslí. Ja neviem, či ja budem objektívny, hej, tak, ale hovoria niečo, že je to niečo zaujímavé, tak uvidíme. A kto vám to říká? Obecenstvo nejaké, možno krátko, nejaký čas teraz. A obecenstvo, kde ste mali obecenstvo, spíval ste niekde? Hej, minulý týždeň prvýkrát verejne. Vy jste minulý týden, vy zpíváte od jak živa a minulý týden jste veřejně poprvně? To jsem chcel počuť. Začníme. Ano. Ano, pojďte. Vás poprosím. Kuba nechcel, ale Kuba nechcel. Dost. Mám prosbu. Je fakt pozdě. Nemáte něco rychlého? Ale proč to děláš? Něco jsi... veselého nám dejte, víte, co je pozdě. Podívejte tady všichni tuhý po celém dni. Počkej, tady počkej. Dobrý zpěvák. Dejte nám nějakou pěknou písničku. Přemýšlí. Nějakou rychlou nám dejte. On tomu ty rozbavit. No, v pohodě, to dobře dopadne. No, pana, si chce počít tu druhou písničku. Chcete kopnout? No, trošku to nakopněte. Ale dobro, si mě nenech se rozhodit, zpívej, fakt seš dobrý. Já tě zabiju, to se s tebou vyřídím. Máte? Ne. Máte, prosím vás. Já ho zmlátím rukama. Uklidníme ty emoce tady. Máte písničku, která je rychlá. Na čo rychlu? Ježíš, byl dobrý, ty potřebuješ... To bylo dobré. Chceme, já chcem těž rychlu, chceme rychlu. My mladí chceme rychlu. Ano. Prosím. Prepač, tak som to nemyslela. Tak som to nemyslela. Tak toto. Prepač. Toto. Jako nesom se na mě. Počúvaj ma. Tvoj neúspech u žien je spôsobený tým, že si myslíš, že rýchlosť je dôležitá, a nie kvalita. Na klanáčka tu ju. Ale to sa pleteš, kamaráde. Ja to dělám rýchle a za to niekolikrát. To je jedno, keď sa to zráta, sme na tom istom čísle. Že by na úkor kvality? Kto sa baví s vami? Ale zase hodne. Ale hodne. Toto je náš problém. Je toho hodne a tak zase... Takhle, moc dobrý to není, ale je toho hodne. Prosím vás, uklidníme tie emoce, poďme sa uklidniť. Máme ďalšiu. Čo chceš to, tak to dejte. Ne, alebo toto. Dáme ďalšiu, uvidíme. Ale on mi ukázal. Vy máš tedy, prosím vás. Žádny ukáz. Tak, isto. Unchain my heart. Yeah. Oh baby. Za výber pesničky. Ale let me be. Cause you don't care. Oh please. Jaro Dalicko. Set me free. Unchain my heart. Oh, baby, let me go. Unchain my heart. Cause you don't love me no more. Every time I call you on the phone, some fella tells me that you're not at home. Unchain my heart. Set me free.
No veď? Zpíval skvěle, reagoval na nás, ale i na lidi v zákulisí. Já vždycky říkám, když mám třeba zkoušku nějakou, když na mě reagují uklízečky a takový ty všechny okolo lidi, tak je to v pořádku. Dobře, já žádám omluvu. Máš? Trefila jsi mě tušku a doteď to bolí. Vážně? Na ti to potom vykousnu. Ne. Řekněte mi upřímně, ale opravdu mi řekněte. Po kolikátý zpíváte před lidma? Třetíkrát. Po třetí. Třetíkrát. Po třetí? No, v tejto kapele, v ktorej som teraz, som od decembra. A prvé vystúpenie sme mali pre kamošov v jednom bare. Bolo tam možno 15 ľudí. Tak ak sa to dá považovať za verejné vystúpenie, tak áno. Tak to bolo prvé. No, druhé bolo minulý týždeň, reálne. Možno pre 35 ľudí. Kamoši privedli kamoše. Nie, to bolo v inej krčme. V inej krčme. A tam to bolo fakt prvýkrát úplne pred cudzými ľuďmi, takže... Idete dobře nahoru. 15.30, dneska je to 204. No a když se to sečte v té televizi, tak se dostanete třeba okolo 2 milionů, já nevím, tak, no. Já nevím, s reprízama. No, ještě stále nevím, či jsem postupil. No, za mě ano. Ano. Ano! Yeah. Postupujete, máte trikrát áno. Ďakujem veľmi pekne. Děkujeme za trpělivost. Nevieme, nevadí. Jaro ani nič nepovedal, prečo dal to X-ko. To mi nemôže, že spievala jenom třikrát pred lidma. To Feri, prečo ti dal to X-ko? To neviem. Nelíbil sa ti. Výber pesničky sa mi nepáči. Ja nechcem mať celý život, 10 rokov by som počúval celý život staré pesničky. Ja viem. Unchained My Heart je 84. rok.